Čau, my vás zdravíme u dalšího videa. Je tady září a v září se věnujeme wildlifeu, neboli focení divoký přírody. A já na to úplně expert nejsem. Naštěstí tady mám svého kolegu Václava, který na to expert je. Je to expert na slovo vzatej. A co tak vím za ty roky s tebou, co trávím ten čas a už jsem byl i na nějakých výpravách s tebou, tak vím, že Focení divoký zvěře není vždycky jen o technice, je to o lásce k přírodě, o tom času stráveným v přírodě, o trpělivosti, o štěstí, o tom umění být na správném místě ve správný čas. Ale ta technika tomu určitě trošku pomáhá. Co pomáhá to Václav? Je to hmm. přesně, jak si řek, A ahoj všechny vás. Zdravím vlastně do nového měsíce. Je to přesně, jak si řek. Vůbec, nechci se dostaneme tady ke všem těm krámům, když to takhle hrubě řeknu. Tak je strašně důležitý u toho, pokud máte třeba to štěstí jako já určitě dalších spousta lidí z té wildlife komunity, tak pokud máte to, tu radost z té přírody, už jako od malička, jako třeba, já máte k ní nějaký vztah a potom vlastně se dopracujete k tomu, že to nějakým způsobem začnete dokumentovat. Uh, víc než wildlife, tak bych právě řekl, jak si řekl druhý slovo, divoký přírody. To je strašně krásný slovo. A... To mnohdy není jenom o Ano, ne? ale je to i v okrajině. To je přesně tak. Máme tady nějaký fotky, které jsem tam co které něco ukáže. A vlastně pro mě to tak je, že je to skutečně i o tom focení té krajiny, toho krásného prostředí. Je to zejména v České republice, je to o takových jako mikrosvětech. My tady hmm. nemáme žádný džungle, hmm. ani obrovský, hmm. fláky nedotčené přírody. Ale vždycky, a teď jsme to krásně měli, už tak jako dám nahlídnout divákům, že jsme měli rozhovor s Michalem Krausem. Háno. Ano. A ten vlastně říkal taky to samý, že vlastně jako jsou takový mikrosvěty, jsou prostě prostředí, kde si něco najdete. Může to být jenom tůňka na nějakém starém tankodromu a tam je spousta lobou Tam se zaseknete. Může člověk vyřádit. Jo, jo, A můžete tam třeba jenom sedět a pozorovat dění a pak to třeba nějak začít fotit. Takže určitě láska k té přírodě je strašně důležitá a pak se nějak tak propracujete k tomu, že to chcete zdokumentovat jako celek. Samozřejmě k tomu patří i to, Uh, jak si říkal, obrovský, nějaký obětování, hodně scoutingu, hodně času, času a znalosti té přírody, sebevzdělávání. Když je to koníček, tak to samozřejmě máte velkou výhodu, nikdo vás do toho nenutí. Takže vy se vzděláváte mimo to, focení, čtete dneska už i na internetu, hmm. uh, hromady věcí. Uh, to není jenom o tom, znáte tu techniku, jo, jo. ale i tu přírodu. Přesně tak. že to člověku hodně jo. pomáhá. Jo. Mně se líbilo, teďka, jak jsme natáčeli ten rozhovor, taková větička tam padla, že. A i jako od tebe znám vlastně, že člověk se vydá něco vyfotit, třeba nějaký zvíře a nedaří se to mm. a člověk z toho může být jako smutný, a vlastně tam zaznělo to, že je dobrý třeba tyhle cíle si nedávat tak jako mm. úplně se na ně upnout a vlastně jako vyrazit do té přírody s tím, že teda chci něco tam jako vyfotit konkrétního, ale když ta příroda nabídne něco jiného, tak toho využít a, a vlastně fotit to, co nám ta příroda nabídne. Ano, je to tak. Rozhodně bych zejména v dnešní době, kdy zase v tom, v tom rozhovoru to uslyšíte, je kolem nás spousta šumu. Máte už třeba rodinu, děti a opravdu, když se dostanete do toho terénu, už konkrétně na nějaký to focení, tak k tomu předcházela nějaká cena. Takže chcete být připravený, to je jasný ale zase nepropadat nějaký panice, že teďko třeba nám začíná jelení říje. Vy jste jeli na jeleny, prostě jste v krásném prostředí někde určitě, kde se ty zvířata vyskytují a je tam hromada dalších věcí, které můžete fotit. Ať už jsou to nějaký ty mikrosvěty, můžou to být lišejníky, hmyz, co já vím, co, kytky, barevný listí. Konec konců, pro mě je teda ten žánr, že ho fotím pro sebe, proto, protože mě se ty fotky líbějí. A mně nejde o to, abych někde, aby se někde se tím stal slavný. Prostě jenom si to fotím. Takže opravdu nepopadnou v pánce. Ano, je to vášeně láska. No a, a postupem času, jak na tom budete na sobě pracovat, stejně jako v každém koníčku, tak samozřejmě se dostaví i nějaký ty výsledky. Dostanete se na místa, který vám třeba poradí kolegové z oboru. Objevíte si nový místa, objevíte si takový ten svůj píseček a určitě i doporučím za barákem necestovat hromady prostě kilometrů a, a vypjatý jsou ty cesty, už když ne, než se naložíte celý do auta, tak už jste spocený, propocený, hotovo. <laughs> Takže opravdu jen tak nelehko si vyrazit s objektivem s foťákem přes rameno a... Na louku do lesa. No, no, no. A Užívat si to. Mm, mm. OK. A k té technice, protože já asi, kdybych vzal svoji oblíbenou 85, tak teoreticky bych mohl mít štěstí s tím, ale asi to nebude úplně to ideální, Přesně tak, asi to nebude to ideální, ale kdyby si měl tu 85 a chtěl si fotit tu přírodu, tak já bych ti doporučil, no tak foť s tím, co máš a zaměř se, prostě nebudeš někdy fotit nějakého jelena, ale zaměř se na nějaký prostě zvířata kolem tvýho domova, něco hmm. prostě, jo. A viděl jsem teďko, nevím, jméno toho fotografa, ale určitě všichni znáte, co tenhle ten díl sledujete, Check Nature Photo, a vím, že se tam umístil několikrát po sobě člověk, který, fakt se teďko nespomnu, se to jméno, který vlastně fotil jako zvířata, který se vyskytují v našem prostředí. Takže hele, hezky to tak svítil, jim se to přiblejskával, něco takového, myš domácí. Někde hmm. někdy ve stodole, taková jako skulinka, taková ta prostě jak z Tomá Jerryho, ta, ta hezká skulinka v té plánce a myš tam prostě vylezla, nebo to možná byla myšice, tam jaký větší uši to pak poznáte a měl to tak krásně nasvícený hmm. a to muselo být třeba nějakým širokáčem nebo něco, jo? jo, hezky to tamto a pak jsem viděl, že fotil taky kosy, všichni známe kosa a ty prostě většinou hnízděj někde na trámu u domu nebo u stodoly a prostě zaměřil se na tohleto, takže opravdu a je to, a moc krásný téma. Je to téma. O tom pohledu hmm. na to daný téma, že jo. Přesně tak, nicméně, všeobecně se dá říct, že je dobrý mít na focení přírody nějaký další objektiv. Hmm. Pro většinu z nás to zejména v začátcích bude nějaká forma, bych řekl, trošku kompromisu, protože když máte nějaký kompromis, tak prostě na něčem můžete ztrácet. Já tady mám třeba takový příklad od Canonu, používám bezrcadlovky Canon, takže tady mám RF 100-500 a byl to vlastně vůbec takový první delší teleobjektiv pro, pro Canon. A je to vlastně 105 cm, v nějakých 4,5 až 7,1 nebo něco takového. No, ale to 105 je prostě strašně univerzální. Malý, kompaktní a přesně mi to vyhovuje, když mám takovýto pocení spojený s tím focením, že já si můžu s tím zafotit krásně krajinu. Mm -hmm. A zároveň ty zvířata. A pak už je to jenom o tom, jak já s tím nástrojem pracuju a výstotky. U těch zvířat na to další ohnisko, ta co na tě asi stejně nějak neomezuje, protože stejně asi přislonuješ. Přesně tak, můžu, můžu, můžu přiclonit, zejména třeba máš nějaký malý, drobný pěvce, nějaký ptáky nebo nějaký hmyz, tak tam stejně musíš přiclonit, aby aspoň trošku něco bylo prokles, prokreslený. Zároveň tam nemáš čas na nějaké spojování více do hromady. Takže prostě stejně předsloníš. Samozřejmě v těch stěžejných hodinách pro tady to focení, to znamená před východem a kolem východu slunce a před západem a kolem západu slunce, tě může ta světelnost trochu limitovat, hmm. ale pokud vás nelimituje rozpočet, tak jako mě, tak samozřejmě není problém si šáhnout po teleobjektivech pevných, který mají tu světelnost perfektní. Hmm. A určitě bych ji doporučil podívat se na Fotoškoda Bazar, kde třeba zrovna před týdnem nebo před dvěma jsem viděl, že se tam objevila ef ková 400 28, objektiv, který stával třeba 270, 300, když byl novej, tak se tam objevil za 140. No samozřejmě za den byl pryč. Hmm. V krásném stavu, jo, prostě občas trošku ty bazary vymést a vokouknout. Hmm. Ta technika hmm. se objevuje, jak prostě ty bezrcadlovky, ty výrobci chrlej, jo. Tak A lidi prostě, ano tak, ano, tak se dá koupit. Tím adaptérem starší, to funguje jo. perfektně, jo. ty skla jsou výborný, dobře akceptují telekonvertory, takže potom uh, dokonce můžeš si to i prodloužit, to skoro, když potřebuješ. Ale ta možnost tam je. Ale řekl bych, že jako nějaký. Zoom 100, 400, 100 500, Měce 150, takový, 600, jo. Jo. určitě, určitě mít. A tam, když budeme se bavit třeba o nějakých těch menších ptácích, tak tam stejně mm. se pohybuješ na co něco 8. No, ale, ale může se, se to stát, jasně. může se to stát, jo, jo. Nechceš mít asi ostrý jenom oko mm. zobák, ale celý toho ptáka, takže přesně, tak přesně, tak, přesně takže tak, přesně tak. Takže teoreticky, kdyby se dalo sehnat něco ne tak světelného, levnějšího, by tak asi. Tak bylo se to, dá, dá se, dá se. Opravdu jako, no a samozřejmě musím říct, že i s tím upgradem celkově celého toho fotosvěta, do toho bezrcadlového systému, tak ty objektivy, jak to ty výrobci aktualizovali, tak i ty levnější objektivy jsou dneska opravdu jako hmm. opticky kvalitní. Hmm. Takže i na plně otevřenou jako fakt ty objektivy, krásně kreslej a dá se to. Ale já jsem tady naházel další jakoby hromadu věcí, které používám a jak vlastně pojedem celý měsíc v tom tématu, tak si ho budeme různě představovat a tak. Všechno tohle je dobré dát vždycky do nějakého Protože toho mám, času na nohách přesně, je asi hodně. Já tady mám takhle na ukázku, tohle je F-stop Tilopa, je to ta aktualizovaná verze s tímhletím Dura Diamond materiálem, který je nesmírně odolný. A je to vlastně 50, to znamená 50 litrový batoh, do kterého samozřejmě narvu jak techniku, tak tam i dám další věci, jak bych řekl, pro můj komfort a i pro komfort zvířat. Dám tam maskovací sítě, maskovací taj, nějakou plachtu, Uh, rukavice, mikrofony, ale to všechno, oblečení, jo. svačinu, člověk jídlo, musí být připravený na všechno. Pití, přesně tak. V těch hodin jo. asi bude jako v té přírodě opravdu hodně, to znamená, ten baťok musí být pohodlný na zádech. Rozhodně, dobrý zádový systém. Podolný Odolný proti vodě. Ano, ideálně. A stejně asi člověk, když vyráží a bude vidět, že tam bude prostě celý den se pohybovat, tak asi tam nebude balit tolik techniky, přesně. že brát celý repertoár, co ano. máš, ale vybereš to, co budeš používat, dobalíš to věc, má nějakou jo. Svačnu a jo a, je to, adu. někdy e, vlastně si beru jenom tenhle ten teleobjektiv a pak si k tomu paradoxně vezmu něco krátkého, neberu, když vím, že, jdu čistě na, že to bude čistě o zvířatech a nebude to trochu kombinovaný s nějakou krajinou, tak si neberu třeba úplný širokou hlej zoom, hmm. ale vezmu si takhle pevnou 35, nebo tady mám 4 a 20 RF, oni jsou ty objektivy víceméně úplně velikostně hmm. stejný, mají hmm. stejný závit na filtry a tím já si na nafot, nafotím nebo natočím nějaký trochu backstage, když já mám nějaký videa jo. nebo i videa pro svůj YouTube kanál, jsou to nesmírně univerzální pracanti. objektivy, pracanti, opravdu tady nějaká barva na tom, chudák. Ale funguje prostě pořád perfektně, ta 35, ta je se úplně od, ještě od EOSu R, to znamená, hmm. ne, já nevím ani kolik, když jsem uměl 4, 4 roky. Máš velice oblíbený objektiv. Ano. No, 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 takže výborný, výborný uh, objektiv, 24 určitě taky perfektní prostě. Uh, a vlastně dneska jsem ti i říkal, tady jsme koukali na Honzovo nějaký video, já si trošku dopomáhám, že když, když mám 24 a, a natáčím s tím něco, většinou to samozřejmě už dneska se tak nějak dělá do 4K, takže si to můžu samozřejmě vyříznout, nebo používám na hulváta elektronickou stabilizaci, která v tom je, no a když ji dám na střed nebo na konec, opravdu, aby jako brala hodně, tak mi to vlastně už ten záběr jako předvořízne, já to vidím, podle hmm. toho komponu Není to, není to asi nic špatně a prostě lze to využít. Hmm. Jo? Stejně jako všechny žánry, asi se dá říct, že důležité je ten svůj přístroj znát. tak hmm. Protože tam asi není moc, jako když už objevíš to zvíře, jo. Ne, přijde před tebe, tak nemáš moc času tam jako nemáš, nemáš. štelovat, přemýšlet nad tím, co je pod tím, <laughs> musí, musí člověk vědět, a co s tím strojem máš, dělá Máš to nějak nastavený, jestli můžu nějaký tip, tak se mi asi docela vyplatilo. Samozřejmě, jak se říká, mystický trochu šoulečka je dobrá věc. Ale mně se spíš vyplatilo si někde sednout na kraj lesa, trochu splynout s tou přírodou, a ono to zní velmi jako kliše, ale ona přijde k vám. Hmm. Vyjde uh, srnec z lesa, cvák, uh, něco přiletí, já nevím, často uh, sedíte někde, kde jsou pařezy, přiletí prostě datel. Je velmi častý, že datel prostě sbírá uh, nebo hledá hmyz i v těch pařezech. Přiletí se ne na zem prostě, že jo. A Taky zajímavý. Takže ideálně no. si ten svůj ráj jako obejít, jo. Jo. kde se ta, ta zvěř pohybuje, mm. vlastně, kde se vyskytuje. A pak, když už člověk jde jako vysloveně fotit, tak tam ano. jde zakempit, být přestrataný. A... a jak už se vlastně to fotíš víc a víc, tak začneš i uh, znát různé chodníčky, ochozy zvěře, víš, kudy vychází na louku, hmm. na pastvinu, k večeru nebo ráno, uh, sleduješ to. Dalším zajímavým typem je, já třeba osobně je nepoužívám, nevylučuju, že bych někdy začal, ale prostě nějak v Čechách tady to prostředí fotopasti. Fotoškoda nabízí spousta fotopastí a fotopast má, když nemáš možnost tam být sedět někde s dalekohledem, tak si ten prostor, který se ti líbí, ten biotop, tak si ho zmonitoruješ tou fotopastí. Já, a už vokoukneš vlastně. třeba prostě, že ten stranec přesně v tyhle hodiny chodí. chodí. Budeš tam dvě hodiny hmm. předem, sedneš si tam pod maskovací síť hmm. nehybně. On kolem to projde. Hmm. Nebo ti vejde. Ty hmm. si dokonce sedneš tak, abys ho měl krásně v té kompozici. To Že je taková už víš, kudy malá příprava. Pravidelně chodí a můžeš z toho využít. Můžeš. Jo. můžeš. Takže tohle je určitě jako jedna z možností a zase obsahuje to hodně toho scoutingu, příprav a tak dále. Mám tady třeba nejjednodušší road mikrofon, který snad je, už je video mic go, Go a tohle je mikro. Mikro, jo. A mikro je i jo. teďka dvojka, že jo? jo. ale tohle jo. je ten první, jo. který máme oba dva. No, bez baterek, to tohle, sto, ale v tom je vlastně to kouzlo. já ho připojím, Vítr potírá krásně ta mrtvá kočka a funguje. Přesně tak, hmm. jak já ho potřebuju. Hmm. Mnohdy prostě na to není čas. To video je takový doplňkový toho mýho focení, a, ale k tomu mi stačí. Hmm. Proč ne? Prostě jo, je tam někde hozený, různě se po něm válejí, muchlám ho prostě další. Ale drží, drží. Další věcí, velmi dobrou, polarizační filtr. Ale i u focení divoký zvěře často je rosa nebo něco. Zvířata jsou mokrý. Vodlesky. prší. Odstranění vodlesků jednoduchým polarizačním filtrem. Tady to je teda BVčko. Ta poslední řada opravdu funguje perfektně, ale dostal už ode mě nějaký pecky, vidíš, že ta barva už je tady omlácená na tu mosas. Jo? A dokonce člověče, mi psala jedna paní, že si ho koupila. Od něj, ať si jsem si říkal, to je nějaký fakeový e-mail, protože mi psala ženská z Japonska. A že, jí, že, se jí nelíbilo, že to dělá tohle. Jo. Že to o sebe drhne a že je to jako problém. A já říkám, no to je normálně jako funkční vlastnost a jako pohodě, no. Protože lidi byli zvyklí, že to je jako tak jako potichu A pomalu s odporem se to, to ale tady u toho. Centru, to jde hezky. To hezky, jako dělá to ten zvuk, hmm. ale ono stejně, vy s tím takhle nerumplujete, když tam, když tam pomalu člověk otáčí. Sleduje si v hledáčku hmm. zase výhoda tyho, elektronické hledáčku, sleduješ tu polarizaci, jak ti funguje v tom záběru. Co to dělá? Hele, výborná věc. Stavuješ. Mám ho tam často, samozřejmě, jak to světlo ubývá, tak mám tendenci ho pak sundat, abych dostal. On vám ubere půl stopy, stopu. Ja. Takže abych dostal co nejvíc světla. No a ještě jsem přinesl tady, ale čověče, něco komfort, Důležitou věc. pro komfort. Tohle to jsou, už nevím, jak se jmenujou, nějaký Markhoff něco něco. To jsou úplně ty nejvíc teplý Valeret rukavice, co jsou. vubrovský obrovský Ale jo. Hale, ale Má jako, to v občas kterou. přijdou, teď už to není tak častý, ale občas přijdou mrazy i pod 20, není problém. Tohle když máš, tak máš pořád teploučko. A mám i různý jiný Valerety ale prostě tyhle, když je fakt někde extrémní mráz, tak jsou super. Jo, a zase ty prsty jo. si můžeš ohrnout a v tu, chvíli, v tu, chvíli, ovládat ten, ten jo. jo. Jo, jo, není problém, přesně, přesně, přesně to je tady, tady ukazováček prostě a tady to hezky jako se hmm. zatáhne pod bundu, tady máš nějakou malou kapsičku, nevím, co by do toho teda paměťový, tak víte, jak se jeden čas dělali ty kapsičky někde na popruhu na paměťovou kartu, jsem rád, že už to výrobci opustili, protože to mi přijde jako blbost. <laughs> Takže ale, ale dobrý, no. Takže určitě bych to doporučil, protože při každém focení je strašně důležitý komfort. Mm -hmm. Prostě jste, chce Kort se vám na v té přírodě, něco, Jo. A... Nejde to prostě. Takže opravdu na se dobře, ráno si dojít na záchod předtím, než jdete. Cokoliv prostě. Každopádně bejt v absolutním komfortu. Jo. A to, že se spotíte, to je vlastně jako jenom dobře. A Zkrátka být v tom terénu v pohodě a hmm. ty výsledky se dostaví. doporučuju, nemám tady položený používám Nikon Monarch 5, dalekohled, um, dalekohled 1042, protože většinou rád, mám rád ptáky, takže prostě trošku větší zoom, v ruce se to pořád v pohodě udrží a to je taky takový přehled prostě o té scéně, ten dalekohled hmm. je určitě výborná hmm. věc. No. Hmm. No a v neposlední řadě nějaký čištění, tak tady mám uh, můj uh, letitý, teď jsem asi podělal zvuk, raketu. Letitý, letitou raketu a ofukový balonek, který je vždycky dobrý na prostě různé věci. Jo. To se hodí vždycky. No, přesně a tak. prakticky na každý žánr. Přesně tak. Dobře, takže no. je to technice vlastně po nějakým dalším skle plus... Jo. Něco širšího, něco, něco. Třeba. To už je pak záleží na tom, co jako co do dalšího dotvořujete, chodí, máte makroobjektivy, tohle, co samozřejmě se taky hodí, viděli jsme, že o perfektní práci Petra Bambouska, tady hodíme někam no. link na video, je, s kterým se už natáčeli dvě, tři videa hmm. a tak ten zase prostě se vy, třeba věnuje, on se vlastně věnuje širokému spektru té přírody, ale samozřejmě i v makru. no perfektní fotky no, prostě, to je, to je bezkonkurenční, to je nádhera. No. A hlavně teda, Mít naštudovanou přírodu? Rozhodně. Pohyb zvěře. Hmm. Ale víš, co bych ještě doporučil přírodě? Doporučil bych divákům, aby internet je jako super věc. Ale já nevím, nevíš, kde je internet? Ne. Jo. Internet je super věc, ale nepsali tam prostě lidi, pokud najdete nějaký starý na skenované knížky. Jako z dob minulých, tím myslím, jako. 60. 70. let a 20. století, když jako lidi fotili prostě na film zvířata, hmm. jo, Měli prostě nějaký hrozný analogový objektivy, nebo hrozný, oni byli opticky výborní, ale prostě tahat to oči, ruční ostření, to teprve asi tu fotku zasloužil, no. když byla, tyjo, na vočku ostrá, jo. Hele, a normálně tak, tak mám nějaký starý knížky a tam jako i to, jak to ty lidi psali, to jsou moudrosti. A to se tam dozví spoustu informací. Takže občas je dobrý, jestli zajít do nějakého antikvariátu, zabrousit. Pořídit si knížku. Kouknout, ty jo. Začít číst. Dát si, sednout si takhle večer prostě na terasu, dát si kafe, čaj a prostě prolistovat, pročíst, vokouknout. Už nám mě, se si večery, hmm. takže ideálka hmm. na to. Když bychom na to měli čas, vidíš? Přičíst si knížku. Tak, no, no, no. Ale jako je to zkrátka dobrý zdroj informací, který nudně nemusí být na internetu, takže jo, i tam určitě. se dá. Dobře. No. Takže tím jsme to tak nějak odevřeli, ne? Krásná to nalejvárna, no. ti děkuji Václav, ne? Sorry, se <laughs> rozpovídal. Ne, to je dobře, je vidět, je vidět, že to prostě pro tebe je velká váše a, a láska a je to i vidět na těch tvých fotkách, je to, je to prostě potom radost. A měl jsem tu čest kolikrát s tebou vyrazit, uh, můžem, že vlastně to, co jsme poprvé úplně spolu, asi první projekt, který hmm. jsme spolu byli, bylo šest dní na Šumavě spolu, no, kde to se já jsem natáčel a byli mě. jsme fotit. máme třetí den a vlastně jsme neviděli ani chlup, ani brko. První den asi je řábek, vidíme všude spoustu poznávacích znaků nebo pobytových vlastně znaků a vidíme všude hovna od jelenů a tak dále. Jelena jsme ještě neviděli, viděli jsme tři srnky a to už bylo v takový tmě, že jsem v podstatě to jenom vyfotil, protože ten hráček už viděl líp než já, ale jinak jsme nic neviděli. Ale za tu přírodu a za tu nádheru, kterou tady prostě prožíváme, to určitě stojí. A pro mě v té době jakožto nepolíbenýho fotografa vůbec jako divoký přírody, to byl prostě hrozný zážitek a já jsem tam vlastně dokumentoval těch šest dní Václavovic, jsem dělal dvě videa hmm. a je to neskutečný zážitek a je to hrozně krásný, jako trávit ten čas v přírodě já ho tam většinou jako trávím teď poslední dobou spíš s běžeckýma botama než s foťákem, ale ať už tak, anebo s tím foťákem je to prostě hrozně hezký a pokud tu lásku k té přírodě máte, tak prostě to dokumentovat, ještě začít a, a, pak si užívat ty výsledky, jak říkal Václav, který přijdou, je prostě radost. Mm -hmm. Určitě připomenu nějaký ještě v tomhle videu highlighty, to, protože v zářijovém tématu jako takovém, tak vlastně v září se děje spousta zajímavých událostí, co se týče focení zvířat. Můžete začít u sebe doma, můžete začít za oknem svého bytu, doslova v paneláku. Odlítají nám vlaštovky a jeřičky. Vlaštovky někdy půlce měsíce potom navazují jeřičky. Je tady jelení hříje, hmm. jo. Potom přijdou daňci, potom přijdou mufloni, já nevím co všechno. Takže opravdu je tady toho hodně, co se dá fotit. Určitě se v dalších videích k tomu dostaneme, protože focení je krásná věc, ale je tady i nějaká etika, co se týče chování v přírodě. Nedej bože, když jste v nějakých chráněných územích, ano. tak ano. samozřejmě to je potřeba na to dbát a dodržovat. Uh, ještě tady připomenu, ty chráněné území nejsou proto, to, aby, aby lidi tam hledali nějakou senzaci nebo aby tam byli. Ty jsou pro přírodu, ty chráněné tak, území. Tak. Takže Národní Pary, si řeknete, on není pro lidi, on je pro zvířata. A samozřejmě pro ty komplexní biotopy a celky. a, a Má to svůj důvod. Ano, má to svůj prostě důvod. Uh, takže tak, no. To bylo asi fajn, ne? Já si myslím, že jo. <laughs> a samozřejmě připomenu, Instagramovou soutěž. Ano, co no. tu bychom zapomněli málem. Ano, opět běží soutěž. S hashtagem škoda jak jinak. Eee, máme tam zajímavé ceny, teď se nám docela ukotvila inspirace v podobě tištěnýho, předplatního, konce ročního pro každýho výherce časopisu fotovideo. Mm. Takže i to je zajímavý, potom vám následující rok to prostě bude šlapat ten časopis domů a tam samozřejmě mimo toho wildlifeu hromada dalších žánrů, takže... Sledujte nás, odebírejte nás. Moc děkujeme za všechny zpětní uh, uh, zpětné vazby. Děkujeme. Jakýhokoliv charakteru. Ano. Chovejte se slušně k přírodě, ano. když už budete fotit. A přejeme, ať se daří a nějaký ty výsledky přijdou. Tak, tak. Uvidíme se brzy. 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 Velmi brzy. Velmi brzy. <laughs> Ahoj. Mějte hezky. Ciao.